Batmana, chytil jsem jiného Pokémona. Chceš vědět, jakého Pokémona jsem chytil? Jakého Pokémona jsi chytil, Jokere? Lopunny. Mám Lopunny. Neříkej mi, že... Ty to víš, Batmane. Ty víš, co chci s tou věcí udělat. Ale Joker, je to svý, že to nemůžeš. Batmane, proti Pokémonům nejsou žádné zákony. Můžu si s ní dělat, co budu chtít. Ne, Joker, nedělej to. Ne. Já neudělám, Batmane.